Tak čau lidičky, už zase dneska jsem čekala na to přes celý víkend, možná od pátka, nejsem si teď jistá, možná od čtvrtka a dočkala jsem se dalších 2 balíčků, takže si je budeme rozbalit, jeden je přes Pepel a druhý je přes balíkovnu, ne, zásilkovnu. Opět jo, si něco ukážeme, co tam všechno máme. Tenhle bych nechala jako na pozdějiš a podíváme se na tenhle stem. Já už jsem se hrozně těšila, tak jdem na to. Už jsem se do toho dostala, máme tady teda takhle v tom kartonu a už jen ten si to. Je to fakt jako pěkně i superové zabalený. A mám ho doma, krasavce. A zrovna ve slívu, který bych mu asi jinak nedala. Tady tohohle krásného promíčkového Ambryona, sehnala jsem ho i za dobrou cenu. Já ho vyndám z toho, ať se na něj taky pořádně podívám. Jo. A žádnej ten. Fakt jako krásnej. A z druhé strany taky vypadá moc hezky. Takže jsem za něj úplně jako nejvíc spokojená a už mám oba dva. A už mi stačí jenom sehnat ty slívy a ten zbytek. Mě tam hlavně šlo o tyhle promíčka a o ty příslušenství a takhle. Prostě slívy, figurka, že jo. A ještě něco tam bylo, nejsem si teď jistá. No tak, ale máme obě 2 promíčka. A teď půjdeme na tenhle ten. Já se do toho zase pokusím nejdřív dostat, protože jinak by to bylo na dlouho. A zase opět můžu pochválit jako to balení, protože je to neskutečný, je to vždycky poslaný, prostě zabalený, buď takto, v tom takovémhle kartonu, plus zabalený jakoby volepený tou páskou, že jo, plus daný do bublinkové folie a vždycky všechno dorazí v pořádku. A tohle to je několikátý balík od jednoho prodejce, od kterého kupuju přes Vinted. A už jsem u něj fakt nakoupila hromadu karet a nemůžu si vůbec jako na nic stěžovat. Takže jenom tady musím sundat ty malinkatý ty. Co tam vždycky to přilepí, aby to drželo, aby se to nikam nehnulo. Takže to musím sloupnout. Šup. Ještě je hezký to, jak tady nalepí takhle do toho. Děkuju za nákup. Mám to tady i tady. Dává tady normálně na balíčky. Čekajte, já se na to kouknu první. Ne, toho nemám. Pecka. Tak jo, takže jsem dostala dárečky. Dostala jsem tohle toho nemám, tohle Charmandra a ještě plus tyhle a každý dostal prostě nějaký pěkný slív. Ale ten je boží, to je promíčko, hej. No ten je boží, já z něj mám radost, ty vole. Tak ten půjde krásně do mojí sbírky Charmandru. To si taky potom ukážeme, já hlavně mu potom dám jiný slív, protože já každému přihazuju slívy, dávám na stranu tyhle a vždycky to beru tak, že prostě dostanu slívy, který se k ním nejvíc hodí, nebo který mně připadá, že se k ním nejvíc hodí, takhle to mám. No ale tedy nejdůležitější, co jsem si koupila, že jo, to ukážu takhle. Tak, první karta, Charmeleon, ten nesměl chybět, protože toho ve sbírce nemám. Druhá karta je ten Radiant Charizard, kterýho jsem nemohla sehnat za dobrou cenu a jako je fakt úžasný. Mám z něj radost. Pak tahle Mityena, fakt jako úžasná, nemohla jsem jí sehnat za dobrou cenu a sehnala jsem. Pak tady máme tohohle Cobaliona, nebo počkej. Jo, Cobalion GX, další starší karta do sbírky. A v poslední řadě tenhle ten Latias a Latios.
jako fakt úžasná karta. Koupila jsem tuhle kartu za 500, protože to ukážu. On je zepředu fakt nádherný, já z něj mám nehoráznou radost. Ale jako má tam takový nedostatky hodně a ono i ze zádu. Prostě jako má takový to poškození, což mě vůbec nevadí, protože je to další karta do sbírky, do které jsem se zamilovala už jenom, když jsem o ní slyšela a asi tak. Takže vlastně já jsem si nakoupila tyhle ty karty a ještě Ambryona. Tohle všechno je v mý sbírce a vlastně dostala jsem takhle k tomu, k těm kartám 3 dárečky. A jako vždycky obrovská spokojenost. A teď budete mít buď zítra nebo pozítří největší opening, nebo největší opening, takovej, jak to říct, no, takový opening jako akorát, nebo já nevím, jak to jinak říct. No a potom, jestli budete chtít, tak se nezapomeňte stavit dnes na streamu Good Luck. Startujeme ve 20:00 a podle toho, kolik bude objednávek, předobjednávek nebo takhle, tak podle toho se bude stále streamovat. Já vám tam do popisku dám e-mail, nebo kdo ví, tak prostě jako to může normálně přijít, ale teda e-mail, sorry. Teď jsme na YouTubeku, takže kdo bude chtít, normálně si vyhledáte Good Luck a ono vám to hnedka najde. A kdybyste chtěli na e-shop, tak to pod stejným názvem. My se teda budeme těšit, já si to půjdu dát do Albíčka, protože stejnak musím jim dát jejich nový slívky jako obaly. A potom musím jít pořád jídlo. Takže asi tak. A my se uvidíme potom u dalšího videa, až mi dorazí ten můj balíček. Tak se zatím mějte lidi, užívejte a hlavně nedělejte blbosti. Čau.